Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to budou první oblíbenci letošního roku, takže teda oblíbenci za leden. A ty věci tady zase nemám tolik, protože leden byl pro mě takový hodně hektický, protože jsem nastoupila do práce hned začátkem roku a tak jsem byla taková hodně zaneprázněná, tak jsem nějak ty oblíbenci vůbec neřešila tenhle měsíc. Pak jsem byla na Tomově plese a pak jsem byla ještě jeden víkend. Jsme pomáhali v šatně s tom na maturitáku. Takže to bylo takový docela náročný tenhle měsíc, prostě zvyknout si v práci a nějak si určit nějaký režim i na to točení. Teď už jsem se docela zaběhla, dodržuju termín úterý čtvrtek video a u toho chci zůstat. No a mám tady teda pár oblíbenců a začneme teda. Jako první je tady paletka od Naraz, která se mi hodně hodila tenhle měsíc, protože jsou tam neutrální odstíny do hněda, pak i světlý na rozjasnění, jsou super. Takže tu jsem používala skoro celý měsíc. Mám ji od Tama k Vánocům a víte, že jako ty stíny jsou úplně úžasně pigmentované, dělala jsem na to video. Jo, jsou fakt skvělý a paletka je boží, dneska jsem s ní taky nalíčena, takže ta je určitě top za tenhle měsíc, když s tím chcete vytvořit rychlý líčení do práce. Pak tu mám sprcháč od Dermacolu Aroma Rituals a je to tady ta irská káva, kterou jsem strašně dlouho scháněla a konečně jsem ji před Vánocema teda našla. Dala jsem si ji pod stromeček a vážně úžasně voní. Přijde mi, že ta pokožka je po něm taková hrozně dobře hydratovaná a jemná úplně a vůňavá, takže tenhle určitě doporučím, je úplně skvělý. Fakt. Úžasný. Musím se zase čušnout, že jo. Takže je to takový sladký a to já ráda, prostě takovýhle vůně. Pak tu mám zase něco do sprchy a tohle je teda pěna do koupele od Palmolive z vůní Olive. Nevoní jako olivy, ale voní úplně úžasně, takže jsem se s ní hodně často koupala teďka v lednu i v prosinci už po Vánocích, takže tahle je vážně super a tu jsem dostala od přítelovy mámy, takže to je úplně boží. Dál něco dobrého a tohle jsem baštila v práci, úplně úžasná, tady ta nová Milka s těma sušenkama. No prostě úplně boží, chutná to trochu jako tribitka, taková lepší tribitka, takže tohle určitě vyzkoušejte, jako já na ty čokolády tolik teďka nejsem, já třeba jednu takovou tu velikou Milku, tu jim třeba už to jim půl roku, protože já toho fakt moc myslím, že stačí jako půlka čtverečku a dobrý jako na chuť, jo, ale tohle jsem zblajzla za den, protože to je fakt výborný. Dál tu mám elektrický kartáček od Procudentu, je teda je z Rossmana a dostala jsem ho teda k Vánocům, hodně vtipně brní v puse, ale je to takový zároveň i docela příjemný na ty zuby, nemusím se, když jsem večer už unavená, se nemusím namáhat prostě s tím čištěním, tak to vyčistí jako za mě, takže ten je úplně super. A nedře nějak dásně, nemám potom nějaký problémy, takže tenhle je dobrý. Dál to mám rtěnku od Makeup Revolution v odstínu Enchant. A je to tady ta nádherná růžovo-fialová barvička, prostě krásná, krémová, hydratační, barva taky naprosto úchvatná, voňavá, úžasná rtěnka. A časem si určitě koupím i další odstíny, protože ta rtěnka je naprosto boží. Tak další věc od Makeup Revolution je tady tenhle ten brow tint. Na ten odstín už jsem si jako tak nějak zvykla. Víte, že to sedí, protože já si to dávám až teprve na ten pudr od Essence, takže to teprve dodá tu barvu a když se ty barvy pudru a tady toho brow tintu spojí, tak je to takovýhle odstín, který mi prostě jde k vlasům, což je super, takže jsem našla pro ně využití, i když mám blbej odstín sám o sobě, ale dohromady s tím pudrem je super, takže ten je best, super.
protože teďka to obočí vypadá s ním fakt dobře. No a ještě tu mám voný vosky od Yankee Candle. Měli tam nějaký povánoční výprodej, takže já jsem si jich 5 objednala. A tady ty dva jsou moje nejoblíbenější z toho, ty jsou fakt úplně prostě nádherná vůně, stačí prostě 5 minut to nechat zapálený, hned vám to provoní celý pokoj, stačí to spouknout a zase to pak můžete zase za chvilku zapálit a vydrží to strašně dlouho. Tady to jsem pálila skoro celý týden a mám tam jenom takhle, jsem si už díbla, jo. Tady to je vůně teda nějaký Lovely Kiku, nevím čeho to je vůně, je tady zrovna konkrétně tady ta fialová mě připomínala nějaký parfém, takže to tady prostě krásně vonělo, hrozně příjemně žensky. Takže ten určitě vyzkoušejte. A tady to druhý je Ghostly Treats. A jsou to, má to vonět jako nějaký halloweenský sladkosti. Je to taková fakt sladká vůně, trošku jak marshmallowny. Možná, nevím, možná to je jako vůně marshmallownu, jo. Takže to mi připomíná tak jako ty halloweenský sladkosti. Takže to je taková sladoučka, silnější vůně, takže fakt stačí jenom chviličku zapálet a voní to skvěle. No a poslední věc, kterou tu mám, je tady tenhle ta mikina na styl křiváku, kterou jsem nosila skoro celý měsíc do práce, prostě takový univerzální, hodí se tu ke všemu. Je to takový, nevím, zároveň to vypadá i docela elegantně, i když je to víceméně mikina, ale prostě ten zip tomu dodá a tady tyhle ty klopy tomu dodají takový jako elegantnější styl. Je teda staka a je naprosto úžasná, prostě využitelná a jako už nenosím skoro nic jiného, asi musím pořídit asi nějaký svetříky, protože ty moje jsou už takový vytahaný a nějaký, jo. A takže tohle posloužilo celý měsíc skoro. Takže tohle jsou všechny moje oblíbenci za leden 2015. Poprvé, co říkám, asi letos 2015. To se mi nelíbí, musím se zvyknout. No a budu to říkat za rok zas a za rok zas a tak. Víte to, znáte to. Tohle je teda všecko, já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!